Tak. Tady jsme u další mise Potápěč. Svobodník Jackson nám ukáže, jak na to. Neškodíme miny. Neškodím protileteckou hlídku, helikoptéru. Mocní se odpalovače. Sobotový člun. OK. Let's do this shit. Tak už bude tenhle rok, tak už nebudu schopný udržet myš v ruce, tak si to musím rychle užít. Co to jsem možná přehnal, ale... Papa Bear to Omega. Maintain radio silence during the op. Report in once you complete your objective. Papa Bear out. To je hezky. Mají to docela vymakaný, kluci. Jako ne, že ne. S tím budu střílet nebo ne? Můžu. Střílit ty harpony, či co? Když tam dám dobít stanák, jasně. Takže když vylezete, tak musíte asi pravděpodobně to přebíjet, protože střílet těma harponama na souši by asi nemělo valný úspěch. A to tady asi nebudu nic zrychlovat. Zrychloval jsem to v misi předtím. Užijete potápění. Já mám potápění rád. Takže to potápění potom bude nějak zakomponované do nějakých multiplayer misí. Což já jsem už nějaký videa viděl. Tak to je takový docela si myslím jako zpestření slušný. Nějaký vrtulník. Spotted a mine. Slyšel šikua. Ty se nezdáš, kluku. Takhle průzračně čistý moři bych asi nebyl ze zhora vidět. To je jasný. Because I'm an American soldier, yeah. There's a mine here. Takže jsem hrozně jako neviditelný. Ale jenom jako. Tak. Už to bylo černý obrazovka, to nevím. Ahoj. Can't see me. Mezerník, tyho. A totiž jako doufám, že bude stoupat po zmačknutí mezerníku, tak co je? Chtěl jako najít nějaký ten odpalovač nebo čo? Nebo čo? To byla slovenská část videa, takže budeme pokračovat v češtině. Ježišmarja. Já už mám nabito, ne? Správný násobník, no jasně.
vyrabujeme kemp. Najdeme raketomet. A hrozivě zdrhneme. Ježišmarja, to mě určitě nevidělo. Jasně, že ne. Lama. Lama to mě taky jako nevidí. Tohle si vezmu. Jedna, dva. Proti letadlová střela Titan. Aha, tak počkat. To je jedna, jedna. Potřebuji RPG střelu. Je to pryč. Když tak mě to, jakoby, jestli vám to nevadí, já si tady půjčím ten raketomet. Já myslím, že vám to nevadí. Takže jo, au. Dobře vykonaná práce. Asi omlouvám, je trošku... Dneska se spustila rýma, nevím proč. Takže párkrát tam bude asi nějaký potáhnutí. Ale to doma nezdělejte. Nebo vám maminka na uši. Tak a teďka budu se zdrhnout. Rozvíjí, pane bože, neumírej. Latéři, latéři! Tak. Přesně jako ne. Jarara. Ještě nějaký náboje do toho? Tady toho věci. A ty chci sejmout. Asi musí být zaměřený, protože to je ten přívodlý zaměřovací raketomet. Ten asi nic dělat. Potop se. Hodně to nevadí vůbec. Tak, nasaď ty ploutové typku. Tak. No tak teď jste viděli, jak se to hrát nemá, ale dohrát se to taky asi tak dá, pravděpodobně. Ještě zkusíme odstranit ten hloupej člun. Protože ho nemám rád. Já jsem totiž, ne, teďka nemůžu se pát do inventáře, to je škoda.
Hej, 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 jo. Nevím, kde ten člun je. Sítně zastřelej hrozně, až připlavu k ním, podle mě. Tak ne. Sabotuj člun, když tam bylo, já chci sabotovat hrozně. Sabotuj člun, cože? To jim jako rozbil. Já takhle oni vyplavali, oh shit. Jako rozbil motor, jo. Tam z té pozice to bych chtěl vidět. Tady s tím střílet. A můžu? Já se trochu bojím, aby nešli po mně. Tak snad dobrý. Tak bylo to jednou smrtí. Já to teda zrychlím asi tady ten přesun. Vypadalo 200 metrů, není úplně záživný. Bylo to z jednou smrtí, ale tak jako to jsem více veně. Jsem věděl, že umřu, když jsem tam takhle utíkal hrozivě. To není dobrý takhle. Takhle jako vybíhat, když víte, že máte někoho za zády, pak jsem zastřelil, bylo to dobrý. Sice ty na tom člunu jsou levý jak šavle, že ty kdyby u mě střílel, tak jsem hrozně mrtvej. Papa Bear Omega here, objective complete, ready to RTB, over. Acknowledged Omega, fine work out there, out. Jsi úspěšná. OK. To nebylo tak těžký. To byla jedna z kratších misí. Takže zase další.